Plné parkoviště sportovního centra pod vrchem Háj v sobotu 21. února 2015 napovídalo, že provozovatelé ašského lyžařského areálu budou mít napilno. Sníh na sjezdovky vylákal stovky lidí a organizátoři v čele s panem Cimprichem připravili pro veřejnost zpestření sportovního dne. Konaly se závody pro veřejnost a každý si mohl své schopnosti a rychlost vyzkoušet na připravené slalomové dráze. Malí i velcí vyznavači lyžařského sportu si přišli na své. Každý dostal informaci o dosaženém čase a pamětní list. Celkem si své síly změřilo přes 70 jezdců. Velkou pochvalu zaslouží organizátoři, ale i všichni ti, kteří se na provozu střediska u ašské dominanty místní rozhledny podílejí. Lyžařské středisko Aš a Ašské lesy SRO odvádějí skvělou práci, která propaguje celý náš region.